Takže my tady samozřejmě mluvíme o dvoukariérových partnerských vztazích, no a teď už určitě netrpělivě čekáte, jaký konkrétní případ tady budeme rozebírat. Budeme, takže já pozvu prvního hosta, který právě žije toto dvoukariérové partnerství. Zpěvák Palo Habera. Ahoj, Palo. A jenom informativně pro ty, kteří by náhodou nevěděli, tak ty jsi před časem jaksi spojil svůj život s životem modelky, top modelky Daniely Peštové. Jak dlouho už jste spolu? Sedmý rok. Sedmý rok. Taky už máte nějaký děti, že jo? Máme jedno společné. A jedno, jedno nespolečný. Jedno Danieline z prvého manželstva. Ano. Jenom kolik no tak ještě jednu moju, ale ta je už velikánská. Ta už má 22 rokov. To je rokov. Z jiného vztahu, ale viď? To je z mojho prvého vztahu. No na to jsem se neptal. Tady mluvíme o těch dvou kariérách a top modelka je nepochybně kariéra, takže když se dá dohromady top modelka a top zpěvák, čekám, kdy mě za to pochválíš, za toho top zpěváka. No. Vy jste hovorili o manželstvách, my nie jsme zobratí, já jsem asi v zlé relácii. Seš ve velmi dobrý relácii. Já jsem taky říkal partnerství. Ah, dobré, dobré, tak. To může být i manželství a i to na psí knížku, co žijete vy teda, jo? Ano, ano. Říká se tomu na Slovensku na psí knížku? Ne. Ne? Ne. Tak to tam zaveď. Na psí... Že se to říká takový to na divoko? U nás ano. Nebo na hromádce, co se říká? U nás ano. Na hromádce. Dobře. Tak na divoko. Na divoko, tak. No, to je... Vaše společné dítě jenom, kolik mu teďka je? 4,5. 4,5, je to holčička? Děvčatko, ano. Jmenuje se jenom? Ela. Ela. Eliška. Jenom jedno jméno? Ne, ona má viacej jmén. Ona no, jen řekni. Ela Joy Anna Peštová Habera. To je, když jsi vyjmenoval půlku mateřské školky teďka, jo? A přitom to je furt jedna osoba, že jo? Ale voláme většinou Eliška. Eliška. Mm-hmm. A Joy, tak podle toho, že taky částečně žijete v Americe, že jo? Ona to znamená, že radost. A to chcela Daniela, že to tak dobře znie. Radostná Ela. Joy je radost. Anglicky radost? Ano. Anna. Ale i na slovensku Joy je radost, že jo? Takže ono se to dá i na Slovensku ano. Hezky používat, ne? Ano. Na Slovensku Joy byste jí mohli říkat, ne? A v Americe Joy. Co? Myslím, že to nebude ani používat velmi často. Ona bude skôr používat tu Ela. No, buď Peštová, alebo Haberová, ale skôr to Peštová. Neviem, či sa aj bude chcieť zkrátka vysvetľovať celú postupnosť ano. Svojho narodenia a prečo a toto. No, no. Anna je po mojej starej mame, keby náhodou. Anna bola jo, moja stará se, mama. Říct, moja ano. Babička bola Anna. Stará máma, už to zase nám to zní, no. Tak jako náš. Stará máma, no. Ona sa hovorila stará mama. Ona sa hovorí stará mama. No jasne, babička, jo. Dobře, ale... Ty, když jsi poznal tedy Danielu, tak jako potom nějakou dobu, jestli jsem tedy čet v tisku dobře, jsi vlastně odjel za ní, protože ona trvale byla v té době v New Yorku. Mm-hmm. A ty jsi tam byl teda nějakou dobu s ní. Já jsem tam byl 4 roky. 4 roky. Mm-hmm. To jsi tam svojí profesi přeci nemohl věnovat. Čili možná už to je, tady jsme trošku ten případ, že on se trošku obětuje pro kariéru svojí partnerky. Jestli nebyl to vnímal Palko... jako oběť. Cože? Jestli to vnímal jako oběť. No možná jako oběť ne, když zase si začal trošku zpívat. Ne, lebo já jsem mal popri tom tak chápajúcu polovičku, která, keď jsem potřeboval jít pracovat na Slovensku alebo do Čech, tak jsem sadal do lietadla a hoc kedy jsem odletěl a zase se vrátil. Čiže já jsem za mesiac tak někdy dvakrát lietal hore dole do Ameriky a nazad, tak jsem si to snažil zariadiť, aby som stihol čo najviac, keď som bol tu. Ale pravda je tá, že... Človek stratí kontakt so svojím povolaním, keď žije tak ďaleko, ako je, to v, New, ako je v New Yorku. Ano. Tak predsa len... No a ty jsi se opravdu staral jako o dítě, nebo co jsi tam tak dělal? Tak si ráno vstal a co? Jako, tak si otevřel nějaký ty Timesy nebo něco? Ne, v podstatě to isté, ako čo robím tu. Ja variť neviem. Ale, ostatným... ale byl jsi s dítětem sám doma? Ano, aj to. Ja jsem prebaloval a všetko, keď prebaloval to bolo potrebné. Prebaloval si v New Yorku? Jo? Jasné. Ale hovorím, to isté by som robil, keby som bol v Prahe, alebo keby sme žili v Bratislave. Ano. Čiže jediné mínus, čo bolo pre mňa, bolo to, že moje povolanie do istej miery, teraz neukazujem na toto, no. Ale na ten kontakt s publikom a že sa mohlo zabudnúť na meno. No to si mohol chybiel ti kontakt s publikom proste, no. Že sa mohlo zabudnúť na meno a ťažko sa vracia v našich republikách zase tam, odkiaľ som vlastne ja...
akože zliezol dole na tie pozície. Tak jedine to bolo minus, ale to mi až tak nevadí, ani nevadilo. Dobře, tak ale v tom New Yorku jako zvyknul jsi tam, jako přirostlo ti to město k srdci, našel jsi tam partiu. Já vím, ty jsi veselý společenský člověk, taky leco jsme spolu zažili, vypili. To je jediné, čím jsem trpel. Partia nebyla? To je jediné, čím jsem trpel, že ani ne partia, nemáš přátelů, lebo... A to jsi nenašel s těma amíkama nějakou v baráku, nějakýho kámoše? Oni mají jinou mentalitu, to je jiná mentalita. A Američani jsou jiná mentalita. Já jsem jich prekukol hned na začátku, že oni jsou zkrátka strašně... Vyzerá to, že jsou hrozně prívetiví, no. Aj ty neznámy už hned na začátku. Hmm. Že ahoj, ako sa máš? Je prvá otázka, ale ty už vidíš, že tá odpoveď ho až tak nezaujíma, lebo to je tam jednoducho tak, že sa pri stretnutí s ním spoločenská, sa opýta, jenom, ale už je to formalita. Taký ten zvyk. A vlastne taká tá úprimnosť, to mi vadila, mne tá mentalita tých ľudí vadila, lebo New York je špecifický tým, že sú tam ľudia rôznych ráz, rôznych sociálnych postavení, rôznych národností a tak ďalej. A tam jednoducho sa chodí zarábať do New Yorku. Mm-hmm. V New Yorku žiješ preto, pretože vidina toho biznisu je tam väčšia, podľa mňa, ako vidí na toho kamarátstva. Možno, že, ja neviem, ja som až tak hlboko do nich neprenikol. Rodení New Yorkčania, ktorí sú priatelia, sú naozaj možno priatelia. Ale takto tam prísť, podľa mňa, trvá veľmi dlho, kým človek si, kým ťa zoberú, oni medzi seba, kým ťa akceptujú. A aj ja som hodne konzervatívny a mne vyhovuje viac mentalita Čechov a Slovákov. Mm, to je jasný. Takže nějaký kamaráčov ty si tam nenašel. No a co, tak jako chodil si třeba se svojí partnerkou třeba do práce, že jo? Ona tam, co já nevím, co fotí, předvádí na molech, nebo předváděla v té době na molech. Tak jako, jak tě vzalo to její pracovní prostředí, když přišla a řekla this is Paul, hey, baby, Ray. Většinou hovorila my husband. My husband, říkala, jo, nekomplikovala to jako, že nejste svoji, prostě my husband, no. A co to její okolí jako pracovní, jak tě vzali, no? Oni jsou, hovorím, všetci přátelsky. Jak se máš a šli pryč, jo? A šli si za svojou prácou. Ano. Akorát máme tam jednu přátelku a to je vlastně Danielina najlepšia kamarádka, s kterou za tých 15 rokov mají taký ozajstný kamarádský vzťah. Je to jedna stylistka, štylistka, ktorá oblieka rôzne tie známe osobnosti, do kaďakých tých, vyberá im skrátka oblečenie. A to je ozajstná kamarátka, ktorej ja by som veril napríklad. Dobře, ale ty si tady nemluvil zase nějak, že by si vomdlíval z Ameriky a s Američanou jako takových. Specifická věc, co jsem slyšel, a pan doktor by nám to určitě potvrdil, je výchova dětí v Americe. Jo? To je takový, jako že Američani mají nejspíš takový ten názor, že dítě už je osobnost, i když mu jsou 2-3 roky. Volné, no, a neomezovat ničem. Nechat veme vázu, třískne, fajn. John super, jo, John super. Kde zaplatí vázu, jo? To jste asi s Danielou museli si názory na výchovu dětí nějak asi vyříkávat, nebo jste o tom nemluvili vůbec? No jasně, že jo. Toto byla jedna z našich konverzací, lebo já jsem vlastně... Daniela tam žije od svojich 18 rokov, čiže ona už byla nachystaná na to, že to dieťa, keď sa narodí, tak má taký ten voľnejší prístup je k tomu všetkému a že nevadí, keď sa obleje niečím, keď je a tak ďalej. Mne to vadí. No, čiže to sú... Takže naša malá nosí takú zbernicu tuto okolo krku. Predávajú to v obchodných domoch. No, brindáky, sa, no, my to máme taky. No, brindáky, a tá sa všetko sústreďuje. Áno. A samozrejme, ja ju... Ale tak on, v podstate obidva ju sa snažíme navigovať. Daniela ešte našťastie neprepadla až tak tým americkým zvykom, že by sa tešila z toho, že aké pekne zapráskané nohavice. Áno. Ale svýho si navychovávala podle amerického modelu? V podstate my sme na také... Ja som trochu upustil od tej prísnosti svojej. Mám taký pocit, že musíš byť čistúčka jak zrkadlo. A ona zase z tej svojej takej voľnosti nepovoluje až tak voľnosť tej malej, že môže si robiť, čo chce. Čo by, myslím, jej povaha by to ani nedovolila. To by jasne, to je cirka, jasne. Tak tam asi máš do toho co mluvit, ale ty si víceméně přišel k hotovýmu dítěti, který už měla z nějakého předešlého manželství nebo vztahu, nevím, jestli... Mali mal 4 vtedy. No dobře, a tak ten už měl, kolik mu bylo, když ty si 4. k němu přišel a ona řekla, to je Palko, jo, 4 mu byly. No a tam už asi nějaká ta výchova. Bylo to podle toho americké. A tam je těžký, co ty máš do toho, co mluvit, když to dítě vlastně není tvoje, že jo?
To práve opačne. Daniela je v tomto veľmi rozumná. Skôr mi hovorí, že mal by som občas aj ty niečo povedať, lebo ja niekedy mám také, že chcem sa držať ďalej, ano. Že predsa len neviem, či si môžem dovoliť. No. Až tak. Ale... A mluvíš i do výchovy toho kluka? No, jak sa jmenuje chlapeček? Janík? On sa volá ako ten tenista Janík. Jo, Janík. Ne slovenský Janík. Áno, ale tak u nás je to Janík. Cože? U nás je to Janík, samozrejme. Janík u vás. Áno, jako... voláme Janík. No, dobře, a jako byl vychovávaný podle toho amerického modelu, nebo ne? Ty jsi k tomu přišel nějak, něco si viděl? Někde mezi mojou prísnosťou a tou benevolentnosťou, někde v tom asi zdravom strede, predsa len... On je velmi dobrý, jako od povahy je velmi dobrý. Ne, já se ptám jenom proto, protože jsem si vzpomněl, že jsme se, je to už pár let samozřejmě, potkali někde ve Špindlerově mlýně, tam jsme hodinu takhle poseděli u kávičky, ano, to jste ještě neměli Elu, jste neměli jenom ten, tak hodinku jsme seděli, za tu hodinku já třikrát bych mu jednu takovou seknul a Habera nic. Tak jsem si říkal, buď jsou na tom domluvený, že teda no, americký dítě může všecko. Ty si nic takového nejseš vědomej? A odo mňa dostal asi raz na zadok, mám taký pocit. Cože tě? Že odo mňa dostal asi raz na zadok. Mala to už chytala toľkokrát. No za tu hodinu ne teda, jako jo. Ale vieš, to na mě už na zadek modrej teda, abych ti pravdu řekl. Já si myslím, že na to treba ísť na všetko postupne a ako nie hneď na začiatku teraz otočiť kartu. Ale tak nejak, aj on si na mňa potreboval zvyknúť, ja si zvykám na neho, možno, že si doteraz ešte zvykáme a jeho otec je úplne iný, on mu dovolí vlastne všetko. Čo je to za chlapka? To je jeden Ital. Čože to je? Ital. Ital? A kde poznala Itala v Americe? Áno. On tam podniká. A co on jako dělá? Podniká, robí hodinky. Podniká? Nádherné hodinky robí. Aha. No dobře, a tak jako otec Ital. No a tam je tá vlastne... povaha, všetko tam to úplne je, v ňom to, v malom je to pomiešané. Italská proste. No a teraz, keď ja som vstúpil do jeho života, tak to je úplne veľký myšmaš podľa mňa. A vy sa spolu stýkáte s Italem? Boli sme raz spolu, áno. Jednou ste byli spolu? Mm. A co ste si tak říkali? Ty si říkal, ja som teďka novej tady Danieli, jo? Ona říkala, to je môj bejvalej. Nie, ale tak je to také až vlastne smiešné. Ale scéna byla nejaká scéna? No bola v bazéne scéna. V bazéne vy ste sa byli koupať spoločne. Jasne. Jo? Boli sme v bazéne. A ty si sa s ním potkal v bazénu? Nie, tak samozrejme vonku, ale v jednej chvíli sme sa všetci ocitli v bazéne a Daniela sa tak nad tým zamyslela, že no tak dobre, tu máme, ja tu mám teraz dvoch chlapov zo svojho života, jedno dieťa tam s tým, druhé tuto s týmto a ja tu sama. Tak ja som mal chuť zohnať nejakú žensku ešte, aby k nám išla, že aby sme boli tak nejak vyrovnaní. Sedí to všetko, sa šlo ve vode. Je, bolo vlastne, to ako v takom filme, no jasne. No, no a čo, ako on není... Ale my v pohode, ako s ním mali, teda, mali jej samozrejme má rád svojho otca najviac na svete. Jo. Tomázo... Stýkaj sa pravidelne. Áno, Tomázo ako... zase uznáva to, že ja mu vychovávam syna, takže myslím, že... Jak sa menej, Tomáso? Tomázo, áno. Tomáso. Tomázo. Tomáso sa to Tomáso. Píše. On to uznáva, jako, ale potkali ste sa jenom jednou. Áno, myslím, že... Když ste neměl kamarády, nestálo za to zavolat Tomáso a jít na pivo nebo něco? Tomáso... Tak přeci jenom blízko k sobě máte, no, tak co jsme si, to jsme si, no, tak já mám teďka tvojí babu, no, zblázní se, no, tak se najdi jinou. Tomáso byl vtedy v Taliansku, mal... Cože byl? Má zákaz vycházania z Talianska na chvíli. To nebudeme taky... rozoberat. No naopak, tohle budeme rozebírat, jako... Nějaký mafián? Ne. Nejaké problémy tam obchodné. Co? Nejaké obchodné problémy. Poďme ďalej. To nie sú moje veci. Ne, tak sú to citlivé veci, potom nebudeme. To striháme. A v čem on kšeftuje, nebo co? No, nevím, co může být tak zakázaný, že o tom v české televizi nesmíš mluvit, co? Nejsou to moje věci, o nejsou to tvoje věci, zkrátka. Takže radši od něj dál. Jako. Tak, radši, rozprávajme se o mojom životě. Dobře. No, říkáš, že jsi teda v tom New Yorku 4 roky jste tam byli, no a teďka teda jako se pohybujete kde? Jako kde ty vlastně máš takový to nejstálejší bydliště? My jsme se přestěhovali do Prahy, ale ano? Protože děti nám tu chodí do školy, takže ano? Hovorím, že býváme v Prahe. Ano. A já jsem polovičku z toho, alebo tak jednu pätinu času na Slovensku kvôli práci. Áno. Paľo Habera.